Tohle je Dota, žádná stoka, tahle stopa. Který je obsah, co cení jenom pravý player? Jaký dotaz, ani se nesnaž, Gingy ne v akci. Díky za to, že si navštívil moji sekci. Seru na Vovko a hráče lolka. Malý tupý děcka, mateřská školka. Na farmím hrdinu, jak ty jsi to ještě neviděl? Dota je top, kámo, ze všech těch moba her. Pošlu můj tým do útoku vyhrát souboj. Celý to vedu já, Gingy Gaming, top boy. Ve všem mám strategii, praxi, teorii. Nebraň se tomu trochu povolit fantazii. Neuč mě jak hrát, já hraju už roky. Dělám to tak, ať mají ty haters šoky. Vidíš, že Dota je top, lolko je voničem. A když hraju celou noc, nenadávaj rodiče. Ty jsi normálně línej mluvit, kámo. Ale jdeme na to. Dobrý. Zdárec lidi, moje jméno je Gingin, vítám vás tady u té hry, kde tady ta bečka sádla je líná mluvit. Parchant, a jinak ta bečka sádla jsme nejistý, já jsem pravý. Zdárec. Dneska budeme hrát na hardlane Miranu, na midu hraje právě Nasty s Droukou a máme tady ještě Matyho, který hraje třetí štětku a to je Luna. Tak a krásnou drovku, ty vole, ta je úplně taková prdelní. Dívat se na ní nebudem, protože se obávám, že všechny sety na drovku jsou pěkně hnusný. Ne, tohle jste mu je nádherný, hlavně ten look s těma ramenama je úplně hnusný. Úplně nevím, no. No tak. Jako hodil bych po tobě Secret Arrow, ale bohužel no. Ono to nefunguje, vej, ty buzeranty, no. Jako minule, jak jsi to udělal s tím spiritem, ty vole. Jak mi vodko od té runy, vole. Buzik. To vůbec nevím, o čem je tady, jako nás ty mluví. Jo, točený ty hajzle, vole. Super. Já se obávám, že budu docela dostávat, ty vole. You will suck. Já jsem si nevsadil, že ne? Nevsadil, no. To si děláš prde, my tam všichni dáme těch 200 pady a to nevsadí, jo? Já zapomínám na to, no. V pohodě, my vzpomeneme na report po hře. No, vy vzpomeněte na poděkování za to, že máte 5 kilo vyhraný ode mě. Ale když máš 60, tak je to úplně jedno, ne, jestli vyhraješ nebo ne. No jak ti úkol? Ne, ale jako myslím 250, jakože vsadíš, jo, tak je ti to jedno. Maximálně tak nějaký level, že za to dostaneš jako... Archivek, no. Ne, jako level, myslím to, že jo. Jo, to jo, no nedostaneš už nic, no. Ne, dostaneš level jako na, ne do přehledu, ale dostaneš level jako takovej. Do účtu. Tak, to jsem chtěl říct. Takže mám tady Disruptora s Antimagem a ten Antimage, ten se bude mít líp než já předtím, když jsem byl na easy lane. Jo, my tady máme ta denajovací party, já mám dva denaje, vole, a ani jeden názvy, vole. Super. Ale kokot. Ale ne. Takže pošleme tady šipčička jako land nula, to je dobrý. Ale frajer je jako dobrý, vole. Jako Magnus opravdu musím uznat, že hraje fakt jako dobře, kámo. Jo. Já to tady jako nebudu mít asi úplně easy, vole. No, tak jako co já ti budu povídat. Mám jako jeden lazit a dva denaje, vole, jako jo, ze dvou vonká. Já mám 4 lazity a 4 denaje a to proto, lebo ona mi se zavolala to retarda a on buchol a dal denaj na dvou creepov, či denaj, dorazil. Hej, oni jak mě tady vidějí, jako vážně, jo. Já tady mám Sand Kinga, ty vole, v lese ještě do píči. Jako fakt. Já tady mám trojlinku, hoši, ty vole. O, já se mám, ty jo. To bude vřít, ty vole. Ty boty rychle. Hezky pěkně. Tak kde mám ten botinec, vole? To je kokot. Kde je ta píča, ty vole, Sand Kingovská? Tady vole lesu, on vyběhne hoši v 10. minutě s tou vole, s blinkou a bude jaký spokojený.
Jak tam mají za Vardino všude, to se mi jaky nelíbí. Jo, není damage, vole, kurva ještě. Sračky. On se vyhýluje, sráč jeden, vole. Ale kurva. On zdrhá jenom dvě, vole. Nevadí, aspoň to šlo do velkého creepa. Jo, on šel tady, aha. Gejus. To je buzik, vole. Teda. To je ujebe na ty skurventy, vole, jenom. Na ty kvéčka. To víš. Já pojedu tak nestandardně. Takový old school style. Zkusím trošku, když jsem neminul jedinou šipku. Lebo jsi ještě ani jedno nevystřelil? Vystřelil jsem asi třikrát, no. Ty vole, no. On tam je ten katáž do píči, vole. Dobrý. Disruptor mrtvej, vole, to je hardliner do piči. Ne, vole, do prdele, vole, jobbes, vole. Mám jedy věc, kdybyste potřebovali. To je čurák. Díky. Co tady dělá, vole, ten Sandstorm? Ty vole, opravdu normálně mi to hitne, vole, jo. Antimage mi misuje. Má málo. Já taky, vole. Věrno misuje. Ach, mě chybí, vole, mate. Já si jdu na Shrineu, hele, mám málo. Jo, na Shrine, Blood Seeker. Já mám šestku, jo, ale vole, trošku mi to tady rozmrdává, vole. Jsi, že mají Vision. Já mám totiž taky šestku. Ten Magnus, jak to stáhnul, kámo, ten má Vision. No tma, vole, no. To no, to víš, jo. O, já tady mám double damage, kámo. Svěňák. To stáhnu, vole, buzna. Já s tím double damage, že mi můžete ještě tady vybít ty vole ty antiky. Pomoc! Kurva, žiju. Žiju, ale těsně, ty vole. Magnus na tope. Já jsem ale říkal, že mi chybíme. Je v pohodě, ale informujem. Jo, jo. Jo, no, Magnus na tebe, ty čuráku, vole. To se zbudalo v duchu. Dobrý, jaká rubek? Já samu, nám jde. Já rubek, vole. Potřeboval ty vole to, krystalka mrtvá, jo. Už mě vyháněj, vole. Ale ne. Mech. Mlech. Chybí mi mít, chybí mi mít. Tak tady mám vzít, vole, Disruptor missing, bottom. To si podal mi tedy, keď už
jsem to mal spočítané. Tak to se omlouvám, jestli tam byl disruptor. Ne, ne, Magnus. No. Bohužel, to mi jako moc mrzí taky, no. Ty, já potřebuji Shrine, já jsem tam na sračku, ty vole. Vím, znám, vole, tady ty pocity. Ten antimate se tady farmí, vole, jak čurák. Já musím mít fakt back, vole. Musím mít fakt back. To je čurák, vole. Aha, Sand King. No, dáš to, přežiješ, jo? Žiju. Žiju, ale těsně. A zkusím ještě šipku. Ty vole, zásah, no. A mi to k hovnu. Ach jo. No, zase mi chybí, jo. Mhm. Je to s cooldownem, to je 18 sekund skok, to je dobrý. To si pak dám. Chybí furt. Tak. Hezky pěkně. Už není pěkný. Cípni. Pofarmím. Lol, kokote. Dobrý. Tak se mi daří toho antimage jak nějak držet od válu trošku aspoň. No a teďko toho s tou šeskou už taky. Malinko. Ale ten Sand King pořád misuje, ten je podle mě v lese někde zalezlej. Ne, na to byl. Jo. Anti-match missing. A mu tady jdu do prasitu, věš. Taky mi tady nějaký bývo. Já mu do toho ještě vlezu. Magnus se portí. Kam? Ne, už ne, zrušil to. Okej. Jo, jsem tým tady, já, oni mě chtěli vyndat. Až tak si řvěte fakt o ten invis, jo, pořád ho mám. Já jdu do švejnu, protože vole, tady vyndali jak nic. Good, mají zlikvidováno. A jdu se podívat na nějaký gengy třeba taky. No, mohli bychom, vole, no. Mid chybí zase, jo. A bottom taky. Ten antimage to stáhnul někam do prdele, já si myslím, že si doskládal Battle Fury. Když možná to doufám, že nemá Battle Fury, no to jo. Jo, ten to stáhnul zpátky. Traja si na to. Mhm. Můžu tam mít, jestli máš účko Luna? Mám. Já mám účko. Tak jo, super. 4 na topě. No, jdu ti nahoru, jo. Já tady budu zatím counter pushovat. Tak učko, dej nám učko, šup, pojď. Pojď, jdeme toho disruptora. Dej mu stun.
Jdu vám tam ze zadu, jo, Venom, ze zadu, bacha. Já jdu fasem, pojdu. Dává učko, jsem King. Já jsem mrtvej. To je, vole. Oh, taky. Ne. Ale jsem jen zatím pušnul mid, hele. Tak dali na nás dvě očka, no čo? Mid mají dole, hele, a bottom taky. Takže běžím na ten top, helfnout. Tyjo, on to chcípne najet, jako vážně. Zajímací. Ops. Minutu mám do účka zase dalšího. Kdo to byl? Disruptor. Disruptor. Aha. Běžím na něj. Já už budu mít konečně Shadow Blade, takže... Takže dobré. Už jí mám. Taky. No, já myslím, že vyřešeno. To bylo rychle. Ano. To docela šlo. Tohle by šlo taky. Ale. Díky. Pěkná šipka. Tak, a ještě jen vys. Tak. Já jsem musel projít rychlo. Ale ty zrovna to já mám kámo 180 HPček a to fajtě nebudu. Aha. Ale krystal má skoro plno. Nebo půlku. Kde je, vole? Odešel tam, kde žije. Jo, to je. A on nemá nic, on má akorát botič. Tudu, hezky pěkně jde. Venom. Nemám účko, jo? Nemám invis. Tak, vy budete nakrmený, ty vole. Vy jste oba mrtví. Ty možná, no ty taky. Na to pojdeš, kámo. To nestíháš. Push. Bohužel. Push, my máme všichni Shadow Blady, ty píčo. 3 Shadow Blady minimálně v týmu. Stoj! Kurva, těsně. Škoda. Já jsem si solo double kill. Hezky. A to se podle mě počítá. To asi se počítá, no. A to dali na mě... Senkingučko. Tak úplně pecka. Máš backupu nebo jak jsi to přežil? Tak jako Luna, vole, no. Zapol jsem učko a byl jsem. Jo. Ale jsem bet. Ale zaměstnáš, já mezi něm pušnu ten bot. Jo, to víš, no. Že je zaměstnáš. No, jo, ty máš ještě dust, to nemá ani cenu. Invis. No, disruptor aspoň. Je to dobrý, ten anti-mage nemá ještě ani Battle Fury. No, 18. minuta, no. No, v pohodě, ale já mu docela ubírám, takže... On přišel a vyhnal jsem ho, veď, pár hitama. Toto znamená být zlý anti-mage, něco ty si mal za hru.
On má blinku ten kokot, ty vole, cože? Venom. Ne, Sand King, vole. No, když jsem ti to říkal, vole, že byl ze začátku v lese. Že vyleze s blinkou. Akorát vylez o pár minut později, než jsem čekal teda. Asi tak o 8. Já jsem ho čekal v 10. v 11. s tím. Dobrý, já mám silver sečku. Aťka normálně, ak háč, vole, hovna. Ak háč, Eternal Blade a zdar. Ale potřebuji právě 20krát někohokrát zhitnout z té silver sečky, no. To taky nebude úplně sranda. Jdu ti nahoru nova, jo? Coming bottom. Dobrý. Hele, já když někoho přeruším, tak ho musím rovnou i zabít, jo. Hele. Hele. Máte invis. A já pušu bot. To mi nepomůže. Já jsem byl otrávený. Back. Je ona normálná. Ups. Upsi daisy, vole. Disruptor, careful. A je to dobrý, máme ještě všechny věšky, vole. Dejte tu věš, ať můžeme dát shriny. Go tower. Já jdu, neboj. Ale to vás bude bolet, vole. Asi jo, no. Tipku za sebe, vole. Super. 4 sekundy, já jsem hrozně pomalej. To víš. Ale dobrý to bylo, náhodou se to nezahralo, byť špatně. What about kill their shrines? To by možná šlo. No a já jsem hlavně chtěl toho, že jo, ten quest udělat. To já mám 2 z 20. Já mám 10, vole. Já budu muset nabíhat prostě a na cooldown z té silverečky do nich útočit. Jinak to nestihnu. Zase opět. No a já to mám to samý, že? Já mám dát 45, ty vole. Ale tak deny stíháš, že jo, to je v poho. S tím tvým damagem, s tím tvým damagem ty deny namrdáš jak nic. Dáš ho, ale on má fakt jenom Battle Fury, ještě ani to nemá, kámo. Běžím, Maty, běžím, watch rainy naší. Taky. No, to už nemá smysl. Vážně? No. Kde je ten vůl? Ne, já myslel, že je na klifu, to. To je jeden z najhorších disruptorů, co jsem kdy viděl. Tak jako dobře pro nás, ne? To asi jo, no. Price is mine. Tak a z invizu někomu je zajebat hit. Prosím, někdo. Já musím být denajovat, vole, já mám 18, vole. Já mám 3 z 20. To je horší, kámo. Já to taky nechci ukončovat. Ale oni prostě nikde nejsou.
Jo, on šel tudy, no, vole, on šel spodem. 4 vole, z 10, z 20. Dobrý, vole. Já už mám to, já už mám silverečku na toho antimage. Víš, protože já přijdu, napálím ho. Ale jenom si to v rychlosti reusnu, je to v bázi. Jo. Můžeš, použij si to. Prosím, bychom ale mohli. Mohli, no, jako já už mám trochu damage, vole, s tou silverečku jako prase. Můžem. Dar. Je, ono už ti to došlo, jo, ten item. Jsi mi neřek, Reus. No. Jo, neřek, no, Reus. Dík. Danke, danke, vole. Ty vole. Počkej, double damage, duti, vole. Nech to, vole. Já mám větší damage, než ty. Ne, pro krystalku to dáme. Já mám psa za sebou, ty nie. O, Sand Kinga. Ten Sand King mi dá 6 borcí, vole. 6 z 20. Nutně potřebuji někomu zandat, vole, hit. Kurva. Kde jste? Dobrý, 6. To bychom měli k dobrýmu Magnusovi. No. Hoho. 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 Já jdu do prdele. A dropka, co má IG z farmy, to vážně. Já jsem to nechtěl říkat, tohle ta dropka je trochu kokot. Tak jste mi nepozvali, vole. V tomto novom patchi nevím, ako mám nastavit, aby ta zvěr stále běžela za mnou. Nevím, pravým tlačítkem. No, ona přijde, keď zastavím, tak ona už tam ostane stať. To je divný. Se mi skoro nechce věřit. Ale. Magnusík, fialovík. Pane Magnus, já si chci dát hit do píči, buď tak hodnej. Mi stačí. Nech mě bejt. Ty jsou tak blbý. Jo, ale oni mě vidějí. Nejsou tak blbý, oni tady mají vision. Blbej jsem já. Ale mám 8 z 20. víte co, já si udělám blinku. Taková blinka pomůže. Ty vole, on stejně ty vole může, vole, to je v prdeli, vole. Když ho přeruším, tak se furt může blinknout, vole, kokot, vole. No jasně. To není spell, že jo, to je item. Já vím. Tohle třeba nepochopím, proč krystalka dělá z první Aghanima, který je prostě k hovnu, jelikož tyhle není mobilní. Jo, bude hladová ta Nova. Nova. Manta ti to sundá, Manta ti to sundá. Tohle bude bolet. No, ale spíš asi je, co? Oni se na ně vysrali, kámo, ty píčo. Oni se na ně vysrali. Invis! Ne. Už
tam budu. Nebojte se nic, už tam budu. Pušu s odrokou, nemají RP. Serem na to, my nechceme ještě pušovat, že jo. Na vzpomínu stranu, když teď ti za chvíli skončí Aegis. Hmm. Běžím. Ty zmrde! No, pojď, dáme si vole, zatancujem si ty píčo. No. Ne dvě sekundy. Nechci ještě. Takhle. Teďka, no. Ne! Ty čuráku, vole. Kam to blinknul? No moment, ty vole. Ten blinkoval zpátky, nebo co? Nevím, ty vole, taky nevím, vole, nějak. Aha, no, takhle se říká, tomu se říká posrat kvéčko. Díky. Děkuji. Smrdím hovnem. On je tady někde ten Venom. Tamhle. Chytej. Ty vole, těsně. Mu to lízalo zádel. 9 z 20. Jedem. 39 ze 45, vole. Zmákneš. No jo, piva, když mi tady furt, vole, děláte ty píčoviny, jinak ne, vole. Jaký píčoviny? No ty třeba, vole, že to, že necháš ty creepy, vole, taky musí něco ubrat, vole, abych je mohl dělat, vole. Jasně, tak v pohodě. Tak řeknu, ne? Luna, vole, jdi s těma ilustrama do píče, jak jdou ty naše creepy. Pomoc! Už jsem. Ale to je 10, 10 z 20 mám hotovo, je to dobrý. Out of my way. No já mám 43 ze 45, kurva vole. Kámo, vy tam v té vaší bažině máte tyhle záchranku nebo co? To víš. Ty krávo, tak to jsem nečekal. Hmm. Já jsem asi mrtvá píča. Úplně mrtvá píča, kurva! Prdele, vole. What's done is done. Víte, že tady to je úplně na hůdko? Hood of Defiance, já se ho koupím, protože ty vole ten... To je sice poprvý, ale myslím si, že docela ne naposled, co mě ten Venom zabije na účko, tyhle s tím prsknutím. Takže si koupím Hood of Defiance a budu se prostě healovat. Mám všechno v píči. A je mi to jedno, ještě si udělám diffny. To je takový divno build, lidi, jo, tady to. Úplně to neberte v potaz. Jako standardně nejezdím Silver Edgeku na tu píču ani hůdko. Tak nějak cítím, že nějak je to potřeba. Tak, já potřebuji dva dináje. Jo, já už jenom... Můžeme vyhrát. Ne, devětkrát silver edgekou zautočit ještě. Ne, vole, dva dináje a můžeme vyhrát. No, pak denájnu tebe, vole. Sráči. Hajzle. Já si udělám moje refresher, vole, abych to mohl dávat častějiš. Ten invis. Ty vole, ono to nesundává, jo? Hovno. To bylo epické. Jestli budeš potřeba, můžu ti dát invis, ale... Vypadá, že ne. Což je dobře, pač jsem měl v plánu se na tebe vysrat. Jedem! Last hit! Hej, jak mě tady vidějí, vole! Kurva, 44. Don't see you, vole. No, že tě, no. Tak lebo jsem dal mantu, já jsem ušil. Manta hotový. A on dal učko. No já jde, chcem už pušovat. Ne! Antimage s Magnusem nám v létě rozdají. Hovno nám daj, vole, ten antimage je úplně trapnej, kámo. No, ale může nafarmit z našich killů. Čom, vole, co mu dělám tomu antimageovi, ty vole, kámo?
A já jsem si antimage jako 1v1 a Kvindal. Ano, tak se na ně podívej, vole, prostě jaký je chudák, vole, úplnej. Chudák lázeňský, ty vole. Free kill, vole, násty. No, čum na něj, vole, prostě. Já ho tady... Ten ani neviděl, jak umřel. S Miranou ho tady, vole, naháním, prostě. Ten ani neviděl, jak umřel, prostě zmizel. Please don't finish it. Já na to seru, kámo, oni to ukončej. Já vím, nemáme absolutně žádnou šanci, že by nás dali momentálně už prostě. No jasně, jako minule, ty vole, akorát, že ty mega creepy, vole, jsou ukončený velice rychle. Dobrý. 13:20, ty vole, nebuďte kundy. Tak, jdeme back. Back, to budu šrajnu ještě, ale back. Jak tam ještě šrajny? Já mám quest na šrajny. Jo. No, tak. Ještě 3. Ty šrajny zmáknem, ty vole, teď mají ty mega creepy burcí, ty vole, to prohrajou hned. Kurva. No hladová luna, vole, já už jsem šel zpátky, vole. Vidím, já teď. No, teďka mají mega creepy. Prdele, vole. No to je asi dobře, ne, ale... No to je skvělé, akorát, že oni to neubrání, že jo. Myslíš, že ne? A potřebuju 6x do prdele jenom, vole, 6 cooldownů. To jsou 3 minuty. 3 fucking posraný minuty, vole. No, počítáš se. Jo, počítáš. No vždycky on tam zaběhí, vole, a to. Já se snažím. A teďka asi pojdu. Jo, oni mě viděj. No, on mě vrátil disruptor, veď. Mhm. 80 sekund. Hm, super. Já jsem hitnul, vole, zdrhal jsem, ale, veď, jako, ale... 80, počkej, tak ten rush si nech ty, ať máš rushe. Guys, please don't finish it, I need my quest 5 more times. Please. You won't make it, dude. Hey, or report you, oh my fucking god. We are 3 here, please wait couple more minutes. Easy. Everyone who don't want to finish his quest. We are winning, we can finish our quest. And they can do shit about that, so it's okay. 3 or 4 minutes. That's all I need. Jo, rošu na tě někam, hej. Iba ho nahituje. Já jsem ho taky nahitoval právě pro tutu. Jako kdyby se to pojebalo, tak to mám na 2 hvězdy, ale úplně se mi to nechce dělat znova, tyjo. Dobrý, hele, já jdu hledat. A fakt si dám vždycky... Pojď Rošana se zobrat. Pojď Rošana, já mu ho nahituju. Hele. Já nemám sloty, ale... Okej. Okay. To bude, jo, počítal. Dobrý. Super. Já nemám sloty. Já nemám, kámo, ani na port, vole, násty, vem si to. Hm. Je... Ty to nechceš, sorry. To je kokot, vole. Zmrdé je ten, vole. Ale vidíš, jaký to je, vole, násty. Drž hubu, vole. No, vole, tady máš. Ty máš všude vision, ale, vole, to je jasný. Máj, no. Ale jak jako máš mega creepy, že jo? No, právě, že já se potřebuju tam k ním prokrást a... Ale to je anti-mage, vole, jo. Jako já bych jindal, vole, jako úplně celou bázi, vole, ale to... To bude hit, kámo. 17, je to tam, jo. Já si ještě butterflyko, vole. 3 more. Dobrý, hele, 8 sekund a jdu udělat další. Ale mají tady všude vision, no, ty vole, viděli mě ty kundy. Já ti jinak můžu dát auru, kdyby se jako chtěl, jo? Hmm.
Ty vole, on se odblinkne, čurák. To se nepočítalo. To se myslím. My bychom potřebovali koupit game a devárnout je, ty, ať tam můžu naběhnout. On tě uviděj. A zase nechci úplně chcípnout, viď? To myslím, že mám za to, že jsem to hitnul. Čekej. Jo, dobrý, jo. Už jenom dva. Tumor. Tumor. Já ještě dvě svetině. No, tady jednu akorát kydlíme teďka. Nemusíš je zabít ty. Ne. Dobrý. Dva, už jenom dva, hele. Ty vole, no tak, ukaž se někdo. Dobrý. One more, guys. Poslední. Go back a little bit, please. 4 sekundy a jdu do invizu na poslední. Běžím na poslední. Já ani utočit nejdem. Mám poslední, dobrý. Já jsem mrtvej, jo, kurvy, jo. A teďko, jak si to pušnu, jak ti zabijem, bo. Nepušnu ani hovno. Také pojebem, vole, akorát tak možná. No, dobrý, hele, věš je dole, super. Já mám buyback, když no, tak. A dávaj to. Já dobrý. Já taky. Thank you, guys. Really, thanks. No, hotovo. Hotov son, vole. Jo, ty vole. Buybacky, vole, ještě. Zkouší, jo. No, zdár, vole, ten katáč to tady dodělá, ale no, to je hrdina katapult, vole. Já jsem to dorobil, spravil. Tak. Dobrý lidi, doufám, že se vám to líbilo, i tady s tím malinko zpomalením, ale quest je hotovej, vole, takže to je nejdůležitější. A no vidíš to, no, ty vole, to já jsem vám nedal. Tu sásku. Nevadí, dávám dýškanec. No. Taky. Fajn. Ty daj mě na... No, pozdě. My si to vždycky měníme mezi sebou, ale vy dva můžete taky, jsme čtyři. No. Dobrý, hele, tak jo, mějte se krásně, lidi, uvidíme se u další hry, určitě si nastavte odběry na nástroj na mě. A... Přesně tak. Hahaha, a to si píš, kámo. Antimage mám na level 1 quest a dostal jsem druhý skin. Ty si parchat. Je to prostě. Tak, jak jsem si myslel, nepotřebuješ 3 hvězdy, potřebuješ jenom všechny questy hotové v tom daném stromě. Jako aspoň na jednu hvězdičku. Aspoň na jednu hvězdičku. Já. Takže potvrdila se mi teorie, je to super. Takže já jdu dodělávat ten jeden quest a je to. A mějte se krásně, čavas. Jedna věc za nově, Arcel použil svoje BKBčko a myslím si, že to byl omyl. Ale komu na tom záleží, my ještě máme Papiho BKBčko, se kterým tam naběhne. A je tady fight, Papi dostal cold feet, přišlo DKčko, stun na Papiho a taky roar. Ačková ultimátka zasáhne, ale přichází Light of Heaven, největší black hole! LGD!